Ahoj, posíláme pozdrav z Maroka, teď jsme zrovna ta frutu. A jsme v městečku v horách, který je asi 900 metrů nad mořem, ale tady to vypadá stejně, kdyby to bylo na poušti. Je tady asi 40 stupňů, jdeme teďka akorát z výletu, kde jsme byli ve skalách, hledat prehistorickou rytinu gazely, kterou jsme nenašli, protože tady žádný stezky, značky, ani takového tady není. Takže se vracíme neúspěšně zpátky na hotel, občerstvit se nějakým studeným pitím a asi si dáme odpolední siestu, aby jsme ty 40 tady přežili. Tak čau. Čau.